Velikonoční stezka Foycko z německé oblasti Durynsko a Sasko se letos poprvé rozšířila i na české území, a to do Chebu. V sobotu 17. března se zástupci města a Chebského muzea sešli v centru Svazu Němců na Chebském náměstí. Kromě představení historie velikonočních tradic i jejich současné podoby mělo setkání hlavní účel předání první velikonoční koruny na výstavu do muzea. Velikonoční putovní koruna by měla spojovat tradice Čechů a Němců přes hranice. Ukazuje vlastně křesťanský svátky. My máme trošku stejný, ale jsou tam ty rozdíly, že jo, který budou ukazovat. Že jo. Máme ty prospekty na to, kde to tam ukazují ty různé rozdílnosti. Paní Ingrid Wiese, iniciátorka organizačního týmu z Bergau Elsteru, vymyslela před lety velikonoční stezku jako propojení tradic několika německých měst. Organizátoři ze spolku Osterpfad Vogtland Tykop vyrobili pro Cheb nejen velikonoční korunu, ale přivezli sebou i dvojjazyčné tiskové materiály. Omalovánky jsou určeny dětem a zobrazují putování velikonočního zajíčka z Neumarktu až do Chebu. Druhá publikace ukazuje velikonoční výzdobu z jednotlivých míst stezky. Tato tradice z největší pravděpodobnosti byla do roku 45 známá i tady v Chebu. Pro nás takovéto tradice poznávání a vlastně instalace předmětu, které s ní souvisí, je vždycky to, že se nám vlastně vrací ten život v roce 45 a potom je to pro nás také určité takové zadosti učinění ve spolupráci s okolními regiony, kdy je poznáváme a vznikají takové určité i osobní vazby a možnost tvoření dalších projektů. Velikonoční svátky mají kromě udržování tradic a uměleckých řemesel také nezanedbatelný komerční potenciál. My se hodně inspirujeme z takovýchto akcí, protože víme, že vedle toho držení tradice je to také zároveň určitý magnet pro turisty. Dozvěděli jsme se, že například do města Vajda během těch 14 dnů, to znamená velikonočního času, přijede víc jak 15 000 návštěvníků a to samozřejmě má vliv i na gastronomii, na návštěvu akcí, na přespání a samozřejmě i na tržbu drobných živnostníků. Takže já si myslím, že i z tohoto, řekněme, komerčního hlediska je to velký přínos pro město i region. Chebské muzeum přijalo putovní velikonoční korunu a vystaví ji pro návštěvníky na letošním jubilejním 20. ročníku velikonočního jarmarku. Myslím, že je to poměrně zásadní a je to i cílem naší práce, protože my jako paměťová instituce máme za úkol ochraňovat a vlastně udržovat tu paměť místa, regionu, lidí a vlastně to propojování toho česko-německého etnika v tomto prostoru bylo tradiční a na této tradici se rádi podílíme. Oficiálně bude koruna vystavena od soboty příštího týdne, kdy se v našem muzeu koná velikonoční jarmark, takže to bude takové oficiální zahájení a po dobu 14 dnů, takže přes Velikonoce jako ty samotné svátky a ještě pak týden poté budou moci návštěvníci korunu shlédnout. Je to poprvé, co vlastně tuto obnovenou tradici mohou navštívit. Samozřejmě nikdo nevylučuje, jestli lidé tuto tradice udržovali v domácnostech, ale tak to veřejně bude prezentována poprvé. Spolek Svaz Němců Region Chebsko, který akci pomohl zorganizovat, zastupuje zbylé občany německé národnosti v České republice. Jeho členové kromě Chebu pocházejí ze Sokolova, Karlových Varů, Nejtku a Skalné.